Zdravíčko. Minule jsem sliboval sestřih, ale sestřih nebude. Stříhal jsem asi 2 hodiny, měl jsem nastříháno 20 minut a viděl jsem, že zbývá ještě asi tak 8 hodin záznamu nastříhat. Zatímco v druhém monitoru jsem sledoval na dynamické mapě, jak se ostatní baví na serveru. Takže tudy tedy ne, přátelé, tudy cesta nevede, slyším pavouka. A bude ráno, jo, tak pavouk bude hodnej za chvilku. Takže ne, sestřih nebude, jenom vám prostě ukážu výsledek. Minule jsme končili zhruba s tím, že jsem bydlel v díře v zemi, měl jsem první sadu železných nástrojů a moje činnost spočívala v tom, že jsem tady vykopával stromy, vysekával stromy v okolí, abych si udělal prostor pro své sídlo a vrtal se v zemi a pokoušel se získat první diamanty a tak dále. Současný stav je takový, a měl jsem, jo, na všechno mi stačila jedna, ne dvojbedna, ale obyčejná bedna. Současný stav je takový, že diamantů je 60 a jsou tu různé a jiné věci. Už mám redstone na železo a vůbec mám sadu diamantových z diamantového nářadí, okouzlený meč docela pěkně s looting trojkou, to znamená, padá mi více z příšeráků užitečných věcí, nebo jak to říct. A Silk Touch, Krumpáč s Efficiency a Unbreakingem. Obojí dvoje na první pokus. Zatím jsem měl třikrát jsem kouzl. Ještě železný krumpáč teď měl Fortune, ale ten už je úplně zničený. Má poslední 2 seky v sobě, takže ten si chci opravit. Až se mi ovšem podaří nazbírat nějaké ty zkušenostní body. Což se mi nedaří, protože mě furt zabíjejí. Takže nejdál jsem byl na 18 bodech a pak jsem zase zemřel. Vždycky udělám nějakou kravinu. No, ale teda mnoho hodin jsem hrál, tady vidíte přírodniny nazbírané, tady je cobblestone, různé další, už mám konečně slime boli, taky na slimy jsem čekal všelikde. Tady vidíte luky, co padalo z všelijakých kostlivců, co jsem zabil, už jsem i v nedru 2 blazy trefil a nedrvarty jsem tam potkal a endermany nějaké pozabíjel a tady vidíte výsledek creeperů a tak dále, už jednoho gasta. Jídla mám docela dost, z kráv, už jsem krávy rozpěstoval, to ještě uvidíte na povrchu a tady mám taky z nedru nějaké věci a obsidián a tak vůbec. Takže už jsem poměrně slušně zařízený a můžu začít trochu pořádně si užívat. No a jdeš po mně, jde světlo, co blbneš? To bych čekal, že bude deaktivovaný. Takže tady byla původně ta díra v zemi, tady byl ten vchod, takže pak následovala stavba takové jako chatrče nad to, protože jsem si tam dal padací dveře, které mě nebavilo pořád otvírat a zavírat za sebou. Takže katička, no a pak následovalo tady to moderní dřevěné sídlo, které je to spíš výsledek mé, jaksi, že nevím, co s tím designem, tak jsem prostě postavil symetrickou věc, takovou jako všechno 4 dveře na všech 4 stranách a je to prostě všecko takové jako matematické, to asi tak odpovídá mému stylu stavění. Tady už jsou krávy, udělal jsem si výběh s krávama, celkem můj standardní, s takovou tou přepouštěcí komorou, kde je našlapná deska pro vstup. Tam mám jednoho koně, kterého se mi povedlo, když jsem to postavil, tak on stál poblíž, tak jsem ho dostrkal do ohrady, prostě on stál tady na vršku, takže jsem ho jenom párkrát šťouchnul a mám koně. Políčka už taky se rozjeli, jak vidíte, už jsou větší, tam byly 9, jako 3x3, 9 políček, takže tady mám pšenici a mrkev. Dále vám ukážu, co tu mám dále. Tady mám farmu na břízy, na březové dřevo, ze kterého je postavená i ta budova, ale hlavně je z něj postavena cesta. Tady standardní cesty jsou březové, takže jsem tady postavil svou cestu, abych se napojil na hlavní zdejší dopravní systém, který vypadá prostě takto, březový dopravní systém. Takže se můžeme projít, to jsem kopal všechno železným krumpáčem, tedy několika železnými krumpáči. Ještě to budu zvedat strop, protože momentálně je to neprůjezdné pro jezdce na koni. Což chci zařídit, takže myslím, že 1 až 2 kostky ještě nahoru. A tady jsem to vykládal všechno těmi břízami.
teď se mi to, předtím jsem chodil přes hory a doly, teďka tady je to napojeno, tady je vlastně už ta hlavní cesta, takže to je docela jako krátké, dá se to zaběhnout za chviličku, tady už jsme na hlavní cestě, tam tím směrem je spawn, tady mám teda cedulku, že tady bydlím, pardon, tam to pokračuje dále, cholera. Tak, takže ještě než se pustíme do prozkoumávání tady toho světa a abych vám ukázal, co tu postavili jiní, co už je tu postavené, tak si udělám radost a minulé vlastně to jste neviděli, ale naposledy, když jsem tu byl, tak se mi podařilo úplně na závěr objevit spawner na zombíky. Což byla moje velká bolest, že jsem neměl žádnou XP farmu do teďka, takže nemůžu snadno nazbírat ty zkušenosti, abych si mohl kouzlit. Kouzlicí stolek i kovadlinu máme naštěstí u spawnu společnou, což je skvělá věc, takže nemusím vyrábět, i když už bych asi mohl knížky skráv a tak dále, takže bych byl schopen, ale zatím teda budu používat tu veřejnou. Ale problém je, že není kde nazbírat XPčka. Takže si udělám ze zombíku XP farmu. V principu, tak jak jste viděli, pravděpodobně aspoň někteří, kdo neviděl, může se podívat v mé klasické sérii v single playeru Minecraft pro starší a nepokročilé, kde mám farmu z jeskyních pavouků, tak obdobná farma, v podstatě ten princip by měl být stejný, mám v plánu postavit z toho zombie spawneru. Teď si musím zapnout waypointy, abych viděl, kde ji mám. Slimy jsem si zaznamenal spawn. Cholera. Takže tam, tak já možná, ono se k němu bude tady chodbama, ale já bych se k němu teda zkusil prokopat zhora. Nejpřímější cestou, aby ho, udělám z něho prostě samostatné stanoviště, které můžou využívat i ostatní hráči. Takže já k němu udělám nějakou přímo z povrchu. Se k němu spustím asi kolmo dolů, tam pak dám žebřík nebo něco a bude spawner. Takže kde je? Najdu to místo. 20 kostek odsaď, 19, 17. Není tu nějaký creeper, to bude pod vodou? Ne, už jsem tu, 14, 30, 14, 50, 30, 40, tak. Takže řekněme, vypadá to, že někde tady, ještě si to udělám místo. Strom můžu zrušit. Stromu je to opravdu hodně, od ty nouze není. V podstatě bydlím v takovém březovém hájku. Tak, chci najít přesně 12, 13, 12, 15, takže tady hádám, 12, tak. Takže tady, takže tyhle dvě kostky budu kopat jeho ale lopatou nejdřív. Deset kostek ještě. Je uhlí. A už jsem tu. Spadnu tam. Spadnu. Tak. Takže si to zase můžu vypnout. A žebříky jsem si mohl vzít sebou, ale mám asi dřevo, to vyrobím když tak. Takže tady jsem ho osvítil. Ještě odsad jsem přišel. Tady ještě vlastně není pořádně doprozkoumané. Jenom jsem tu narychlo dal nějaké louče. Myslím, že tady, jo, tady je to slepé, ale dál už jsem ani do beden jsem se nedíval, že se podívám s váma. Takže uvidíme. CDčko, name tag, paráda, tak ten se hodí. Name tag pro ty, kteří ještě, o tom jsem ještě nemluvil ani v té druhé sérii. Name tag umožňuje to jmenovka a umožňuje si pojmenovat vlastně moby ve hře, ty různé, jo, tvory, co jsou ve hře. A pojmenovaný tvor nezmizí, nedespawne. Když bych si chtěl, jo, CDček, spousta brnění na koně a bucket, tak ten se hodí. Dokonce já s blbecem si nevzal a já potřebuju, protože to chci tady vodou vlastně zalívat. Tak já to ještě vrátím a stejně půjdu asi zpátky. Ale tak to jsou slušné bedničky, to je pěkné. Kde jsem to prolez? Tady. Takže si uděláme asi nějaký žebřík. Nejdřív tady vytěžím to uhlí, já mám ale silk touch, jo, tak železným.
co jsem to říkal, že to jsou pěkné bedničky, jo, a nejím tak. Když totiž například existují automatizované farmy, kde vám ovoce nebo vyrostlé plodiny sklízí třeba zombík, který je chytře zafintěný, aby když doroste dýně, tak ona přeruší určitý okruh a otevře mu cestu k vesničanovi a on běží, šlápne na sklízecí desku a sklidí tu konkrétní dýni jednu. Jenomže problém je, že jakmile se od takového zombíka vzdálíte, nebo se myslím odlogujete, tak on zmizí. Takže pokud a tím pádem přijete o pracanta, musíte si zhánět někde dalšího a pracně ho tam vlastně přivádět, abyste zas měli, jo, zombího pracovníka. Takže řešením je právě nametag, který umožňuje pojmenovat si příšeráka a pojmenovaný příšerák nezmizí. Jo, v tom kvíta finta. Nedají si získat nijak jinak než tedy v bednách momentálně a v 1/8 se dají získat od vesničanů. Obchodováním nějaký vesničany prodává. Takže tady v 1/7 jenom v bednách, pokud vím. Takže vyrobím si žebříky. Kdo to znáte, tak to bude prostě klasická past. Pak bych se tam mohl prokopat, že bych se teď zkusil prokopat tady spodem, schválně k tomu, ať mám podzemní trasu. A rozbít. Tak. A teď, jak to tu je se souřadnicema, kterým směrem se zmenšují. Tady klesá jedna a tady klesá druhá, takže tento roh je ten delší. To znamená, tady to bude 4, 1, 2, 3, 4. Pavouk, no. Siltačem zase ne, tohle chci železem. Kde jsi? Někde za stěnou asi. Nebo já jsem hluboko 50, to je docela mělko, tak je možná na povrchu. Tak, takže tady budou 4 a tady budou taky 4. Raz, dva, tři, 4. Tak. Takže takhle bude vykopaná kostka. Tak. A tady budou 3 na ty další strany. Takže tady to bude jenom na 3. A tady to bude po cať. Tak. Takže takto. No, zase. A až sem. Železo tu nenechám, železo si vezmu. Tak. Takže takhle bude vypadat zhruba ta místnost, ve které se budou rodit zombíci. Problém je, že nově, relativně nově tedy, jestli se nepletu, tak se to budou rodit zombies, baby zombies. A zombie vesničani. Zdroj na zombie vesničany je skvělý, to se hodí, takže si budu moct vypěstovat vesničany celkem rychle, jakmile budu mít lektvary na léčení. Což díky tomu, že už mám zlatou tyčku z Blaze, tak vlastně už můžu mít enchantovat teda ten lektvarový stolík. Ale ještě teďka potřebuju zjistit, vymyslet. Takhle to bude, tady bude končit stěna. Jak vysoko vlastně to potřebuju? No to je jedno, nechám to tak vysoko, jak vysoko to je. A tady je to slepé, takže tady to jenom vytěžím a můžu to zavřít, jasně. Tak to je dobrý, to se nemusím řešit, že si musím nejdřív, kdyby tu vedla nějaká chodba dál, tak bych si tady udělal objížďku, abych o tu chodbu nepřišel, abych ji měl napojenou na stávající chodby, ale jelikož tahle je slepá, tak to řešit nemusím a můžu to jednoduše zazdít. Takže akorát vytěžím to, co tu je, ať tu nezazdívám uhlí, jak je ptišku. Za to jsou XPčka navíc, takže teďka, no už o ně snad nebudu mít nouzi, až zprovozním tu farmu. Doufejme.
Už se těším, jak to nebude fungovat a budu hledat závady. To mě baví, debugging. To je umění. Takže bývám občas potěšen tím, že něco nefunguje, protože pak začíná ta pravá zábava. Tak, takže jsem to tu všechno dostatečně osvětlil. V levém horním rožku mám i osvětlení průběžně. Nahrávám, hurá. Tak, tady to přijde zavřít, takže ten stolík si přesunu. No tak ono to přijde zavřít všechno. Teď ještě vlastně musím vymyslet, kde budu mít stanoviště. Pravděpodobně někde tady, kde budu stát a kde mi budou padat ti potvoráci. Takže si dám stolík někde, řekněme zatím tuto. Tak a tady můžu zavřít tu stěnu. Ale... Tak, tady jsem říkal, že to je na 4, takže ano, tady to je takto. No a standardně, ono je to stejné, zombies nebo jejda, už je tu někdo. Takže mám to špatně osvětlené, zombie vesničan se tu přece jenom spawn 0. Někde je totiž, tady je 7, aha, světlo. No jo, takže ještě tady. A jinak 10, 11, 12, jo, jinak to mám osvětlené dobře. Oni se spawnujou tady a myslím, že takže nohama budou být tady. To znamená, výška by stačila, tady by to nemuselo být. Ten jeden jsem odebíral zbytečně, ten strop mi ho končit o jednu níž. Ale to ničemu nevadí, když bude takhle vysoký. A teďka... Teď to nasvítíme jinak, aby na podlaze nebyly ty louče, ale dám je na strop, teda na boky, na stěny chci říci. Pokud to stačí, aby žádná kostka neměla osvětlení nižší než 7, ne nižší než 8, 7 už je málo, tak je to OK a nikdo se tu nezjeví. Projdu si to namátkově, dívám se vlevo nahoře, vypadá to, že nikde není. Nízké, takže takhle by to mělo stačit, aby se tu neobjevovali a já můžu teda kopat podlahu pryč. Takže pokračujeme. Takže myslím si, že do této úrovně, takže ještě o jednu níž, abych měl rezervu to skopu. A to by mělo zahrnovat celý prostor, ve kterém se můžou zombíci rodit. Takže tak to máme vykopanou místnost. Takže tady si přidám ještě o jednu stěnu posunu. Protože tady bude kanál, který je bude svážet. A bude je svážet zde. Tak. A ještě to chci udělat tak, abych viděl a vyzkoušel si vzdálenost. Takže tady to ještě, tady to ještě zruším, abych viděl na ten spawner a abych viděl, z jaké vzdálenosti je ještě aktivní. Tak, tady už ne. Tady. Čili plus minus, já řekněme, dám si rezervu, takže na této kostce tam už není, že? Na kraji už ne, ještě svítí, jo. Takže mám nějakou zvýrazňovací kostku, dám si tam tu hlínu. Tady je pás maximální vzdálenosti, ve které můžu stát, aby farma fungovala, aby spawner spawnoval. Tady bude tedy vývod, jak jsem říkal, a nejdále můžu stát někde tady, aby ještě to svítilo všechno. A zároveň platí, že aby se rodili další, tak je musím odvést 8 bloků od spawneru. To znamená, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, takže řekněme tady někde nejdřív. Tady jak bude ta torčka nad příkopem, tak to je nejbližší vzdálenost, ve které si můžu ty zombíky schromažďovat.
Takže nejdále můžu být tady a nejblíže tady. Takže někde v této oblasti bych měl udělat si stanoviště, kde je budu mlátit. Tak, no a ideálně, ano, měli by se co nejrychleji dostat pryč, aby mohli vznikat noví. To znamená, ta voda by je měla donést sem, nejméně sem. Tady budou stoupat nahoru a pak padat z výšky a ubližovat si. Akorát, že nahoru, no, to bude asi muset až, my jsme výška, teda hloubka 48, oni musí padat z nějakých zhruba 20 kostek. Takže to mi bude vycházet, že asi, jo, vlastně oni můžou padat níž, já můžu stát ještě hlouběji. Já si vyvezu, jo, to by šlo. A nebo schválně udělám efektně skleněnou, že to vyleze nad, nad povrch. Skleněnou nemůžu, ale jo, to můžu, na to dám střížku, abych je zastínil a bude to OK. Takže vylezu nad povrch s nima, asi vyvezu je až ven. Tam budou ve skle putovat a zase padat dolů, takže bude podívaná, že bude vidět, že když člověk půjde kolem, takže zrovna, že zrovna farma funguje. Jo, to by šlo. Takže dobrý, takže já bych tam asi nalil tu vodu už. To bych mohl. Jo, já myslím, že jo. Takže začneme. Dva kbelíky si připravím. Nejprve si vyrobím nekonečný zdroj, tím, že dám objedno a mezi nimi vznikne nekonečný zdroj, který si mohu znova nabrat. Dám ho objedno, vznikne další nekonečný, který si mohu znova nabrat. A tak to mám 8 pramenů, které tečou sem a přesně tady končí. Takže cokoliv se tu zrodí, spadne do té vody a voda je odnese tady. Tady bude strouha, příkop, ve kterém bude zase další taková voda, úplně stejná. Musím si ji tady nabrat z nekonečného zdroje zase. Ta bude odsud téci a ta je odnese až sem. Já tady prokopu tohle a tím pádem získám dalších 7 kostek. Jízdu. Tady je, aha, tady už je konec, jasně. Mně stačí je dovést, aha, tady. Tady je můžu zvedat, takže to vyšlo docela hezky, ano, takže výborně. Tak, tady bude udělaný výtah. Výtah na zombíky. Takže, když jsem zombík, spadnu. Mozky, brains. A jedu stále, ale dojedu sem a tady pojedu nahoru. OK. Myslím, že dobrý. Může být. A výtah, jak ho udělám, abych tam mohl rozumně chodit? Výtah bude spočívat v tom, že tu bude prostě uzavřený, jo, mimochodem baby zombies. Ti se mi tady budou hromadit a já bych je potřeboval nějak separovat a ničit. Takže udělám to, že to celé ještě posunu takhle. Tady bude výtah. Tady by to mělo totiž vystačit. Takhle bude výtah. Tady bude tím pádem tady zombie neprojde, ale baby zombie tady přes tu malou, on je malej, tak projde. Projde sem a tady bude láva, která je bude odstraňovat, protože na ty momentálně nemám moc použití. Nebudu je řešit, přemýšlím. Nebo to bude něco, kaktus možná, aby z nich padaly i užitečné věci. No zatím tam dám lávu a uvidím. To zatím není podstatné až tak. OK, takže tam bude odpadiště na malé zombíky. A tady bude teda výtah, který budou stoupat z hůru. A já přemýšlím, jo, já to udělám pak ze spoda, budu si tam dávat vodu a cedulky a tak, jo, to by snad šlo. OK, takže tady bude
Tady bude, musím udělat rukáv. Tunel na jednu kostku rozměru. A vidět to, vyjde. Tak. Teď tam hupsnu. Tady dojede zombík a tady bude stoupat. Takže dám tady cedulku. Ou. Cedulka umístěná. Co blbneš, vyskoč. A nad ní dám vodu. Tak. Logika je taková, že mobové ve vodě poskakují a jakmile poskočí, tak skočí do té vody a tím pádem začnou stoupat v té vodě. Oni se snaží ve vodě prostě poskakovat, takže budou poskakovat i v této vodě. Takže jim tu dám akorát další cedulku. A další vodu nad ní. Já nemám vodu, tím spadnu dolů. Jakých to bude složitější operace. Určitě to dělám hrozně blbě a je na to nějaký jednodušší trik, jak stavět takový výtah. Jo, pod stromem. Tak. A už vidíte, předpokládám, takže další cedulka zde. A znova. Zkusím stejně přidat jasu, protože minule to bylo taky tmavé, si vybavuju. Já nechci moc, aby to nebylo jako nereálně. Tam mají být tmavá místa v té, kde nic není vidět ve hře. Při prozkoumávání jeskyní v nich má být tma, ze které se mají občas vyřítit příšery. Aspoň tak to chápu. No, pojďme nahoru. Už tam budem. Zjistím, že to stavím zbytečně vysoké. Že je tak vysoko vyvážit nebudu chtít. Aha. A ještě tady a jsem nahoře. Vylezu. Tak. No hezky, kde to jsem? Blízko. A? Takže tady, teď jsem na výšce 63. Se jedu dolů. Dostanu se na 46. A 4 je 50, 13 plus 4 je 17. Takže to je nedostatečná výška. Pokud bych stál někde tady v této výšce, tak by to nestačilo k zabíjení příšeráků. Ta výška je, řekněme, já si tipnu 23 a to pak vyzkouším a kde je ta správná výška. Takže já řekněme, že uděláme 25 výšku pádu. Že 25 bude tady, kde stojím. Má to smysl? Nebo budu níž? Budu asi níž. Budu ve stejné výšce jako ta voda. 46. 46 plus 25 je 71. Takže do výšky 71 je musím vyvést a z té výšky je musím zhodit. Jak to tu udělám? Tady udělám ještě jeden kousek s hlínou a tady začne sklo. A to bylo všechno sklo, co jsem měl. To šlo rychle. A půjde to do výšky 71, jsem říkal. Takže co, pálíme? Dá se po skle žebříkovat? Já doufám, že ano. Nedá, aha. A cedulkovat? Jo, cedulkovat naštěstí, jo. A mám silkač krumpáč vlastně, takže můžu i rozbíjet sklo rozumně, bez velkých problémů. Tak já si zkusím těch 71. Tady, aha. A dám si tu žebříky. Mohl bych tam dát mačkací písty, tak jako u těch pavouků, ale já chci potom, až budu mít jiný XP zdroj na zkušenosti, jinou XP farmu, tak tady tu vlastně přepnou tak, aby se rovnou zabíjeli. A tam je to nejjednodušší udělat tak, že prostě padají z velké výšky a zabíjejí se
přirozeně non-stop automaticky. Není třeba nějak detekovat, jestli tam jsou, aby se jednou za čas třeba ten píz nějak aktivoval nebo něco. Prostě jak vznikají, tak padají a tím pádem se zabíjejí. Tohle je takové asi nejelegantnější řešení. Na druhou stranu není to právě zas moc přesné. Většinou, když jsem to viděl lidi stavět, oni musí mít výšku 2. Tam je vidět zombík v dáli. Když jsem to viděl lidi stavět, tak většinou se nedalo to tak přesně nastavit, aby padali přesně, že jim zbyde jako půl srdíčka jenom života. Takže to dobíjení potom rukou, když už jsou spadnutí na ty XPčka, aby člověk za to získal, za to, že je dorazí, tak to už není tak jako jednoduché, jak to vypadá, nebo jak to říct. Tak a tady to bude muset jít, jak to teď udělám, jak se odsud dostanu. Tady budou padat, jsem říkal, tak to asi ze spoda potom už napojím. Otázka je, tady by to chtělo ještě vodu. Můžu tady dát nad to vodu, tak jednoduše ne. Jak je tady? Takže ještě o jednu víš, že bych to dal, aby vyjeli, aby to končilo vodou, která poteče dál. To bude větší spotřeba skla sice, ale dobře, já to dám teda ještě o jednu výš. Celé. A nechám tam rozlít vodu. Tady bude voda. Jo. Tak. Takže jo. Tak, takže teď tady pojedou nahoru a tady budou padat hned vedle dolů. Což znamená, že hádám, že budou někde tady. Tady by měla být ta díra někde. Aha. Jep, paráda. Tak, tak. Přesně tak. A takže tady a tady budou padat, se mi říkali ti malí hajzlíci. Označím si to třeba takhle, že tady jsou zatím a tady budou padat. Tady to může být všechno zavřené a tady by teoreticky měli končit případně ti případně ti zombíci. Tak. Měli tak nějak fungovat. Mohli, no. Takže tady to půjde pryč. Tak. Jo. V pohodě. Pak vyjedou tady. Tady je ta voda. Odveze sem. A tady je zhodí dolů. Zhodí je tam dolů. Tak jo. To by mělo fungovat. Tak. Je to tady.
blíží se okamžik, kdy tam vlezu, sundám ty torčky a začnou se tvořit zombíci. Takže pojďme na to. Tady to už zavřu za sebou, protože já vylezu tou cestou, kterou oni pojedou. Jedna. Druhá. Už je tu. Běž napřed. Oh. Třetí. Jo, tam ta ještě, ta uprostřed. Tam už se nedostanu tradičně. Tu budu muset znova tu vlézt ještě. Škoda. Tak aspoň uvidím, jak to funguje. Běž, běž. No, výborně. Běž, poskakuj, poskakuj. Poskakuj a vyjíždíš, odjíždíš nahoru, jedeš, výborně. Já ovšem nejedu, já jedu tady. A ještě jednou tam teda musím vlézt. Protože chci sejmout tu torčku. Tak, aby to bylo pořádná tma. A zase jedu stejnou cestou. A už spadl a zabil se, ale to spadl tam, kam neměl, podle mě. Tady to zavřu, ať je tam pořádná tma. A tady to taky zavřu, tady už mají padat jenom ti malí. Dám jim tam lávu, které mají skončit. Tak, výborně. No a teď by tu měli padat z hůry. A buď to se budou zabíjet, nebo ne. Pokud se budou zabíjet, budu jim zvyšovat tu podložku, výšku, na kterou padají, takže se zabíjejí, takže dobře. Aby zůstali naživu akorát. A budu je pak dobíjet rukou, abych z nich měl XPčka. Už jdou další. Tak si to tady taky mohl prosklít někde, abych viděl, jak tam jezdí. Sklo ještě mám. Akorát, že když se trefím blbě, tak se mi vylije voda nebo upadne tabulka, takže to teď nemůžu moc. Ale jedou zatím, jo, výborně. Zabíjejí se i v brnění, no, to je další věc. Tak jo, takže dobrý. Takže začnu zvyšovat dopadovou plochu. Teď budou padat o jedno výš. Mrtev. Mrtev. Takže ještě o jedno výš. Žije. A jak je na tom? Třikrát. A nechal mi i brnění. To je dobré, to je od něho hezké. Ale ostatní jsou mrtví. No ti v těch brněních, jasně, ti jsou odolnější. Většina, jak se zdá, zabíjí. Stejně zemřel po chvíli. Jo, oni hoří, tam je světlo, já jim musím postavit. Já jim zajdu postavit střížku. Protože mi je spaluje slunce, protože jsou ve skle. Takže tam zajdu. Na okolo a zastíním ten zombiovod. Aha, tak co, jedou hezky, ano, správně, výborně a padáš. Jo, jo, funguje to, tak to má být. Oni v té vodě vlastně nehoří, tam jsou krytí, ale to nevadí. Stejně to musím zakrýt. Tam zůstala kostka, jo, to spadlo z vrchu, v pořádku. Jo. Tak, ty hezky. A jsou tu nezemřelí, jak se zdá. To se dá 11 bodů. Když jim to zkusím ubrat teda, protože předtím možná umírali kvůli tomu slunci. Jo, ale to je blbost, to je velká blbost. Tak to, fuh. Tak co teď? Zabijou se. Zabijou, no, takže to už je moc vysoko. To je ten rozdíl jedné kostky. V
tomto režimu to pak bude. Ale nevím, jestli v tomhle režimu z nich padají vlastně ty, kromě masa, jestli z nich padají i ty další užitečné věci, jako je brnění a jako je právě občas pustí železo a takové věci. Ale to se uvidí, no. Necháme pak zabíjet automaticky a dám tady hopper, který to bude sbírat do krabice a uvidím, co nazbírá. Takže tohle je ta zabíjecí výška. Zabíjejí se. Takže já tam dám zpátky tu kostku, aby se mi sbírali. Takhle. No, ale zajímá mě teď teda, jak to tam, jak bych se tam podíval opatrně. Kam bych si dal sklo. Já tady zkusím takhle. Výborně. No, jo, malej hajzlík. Ten tu zavazí a nestoupá. Protože tam je ta cedule na té straně, možná. Když to tady odkopu, tak mi vyteče voda, ne? Není tam cedule, mám to blbě, já tady nemám zavřenou, aha. Asi. Takhle, ne? Jo. A ten skončí v lávě. Tak jo, tady to funguje správně. Takhle to má fungovat. Jo, hezky se tu sbíráte. Dostanete kostkou. Pojďme. Jo, XPčka přibývají. Bude se kouzlit. Funguje to. Takže tak, paráda. Takže já si tu teď postojím chvilku. Nechám je nashromáždit. Nahodím si 30. A to ještě se můžeme podívat. A tím to bude pro dnešek ukončeno. Tak, máme nazbíráno zhruba 80 potvoráků, já mám úroveň 17, takže to by mi, když je teďka pobiju, mělo tak zhruba stačit na ten, na 30 XPček. Teďka znovu jeden umřel, ten už byl načatý někde, to znamená, že se někde cestou poškodil, což není dobře, ale to je snad první, co teď vidím za tu dobu, co tu stojím. Takže jdu vraždit. Kdybych je valil tím mečem, tak já na něm mám ještě to kouzlo, že vlastně z nich padá pak víc. Bohužel většinou víc zkaženého masa, ale občas by snad, myslím, že to má i vliv, že vypadne i občas nějaké železo a vypadne ho víc. Nevím. 22. Musím mířit na ty spíšně obrněné. 23. Bohužel právě díky ten pád se nedá přesně nastavit, aby pak se dalo na jednu ránu, to by chtělo přesněji potom víc tam maje jelisovat. Ale jak už jsem říkal, ono, když už pak budu mít jinou XP farmu a budu je chtít jenom zabíjet, tak je jednodušší je nechat padat z výšky a hotovo. 25, jo, myslím, že to je bude v pohodě a 30. Člověku vyhladový u toho. Steak. Práce kata je fyzicky náročná. 26, 27. A to nakonec nebude stačit ani těch 80.
Ještě se tam průběžně připadávají další. 29. Vypadá to, že to bude... Nebude, tak ještě. Co mi zatím se nazbíralo. Ale jo, brambory vypadly nějaké. Slimebody ty mám svoje. Nějaké brnění se dívám. Nějaké to železo i. Tak co, ještě jeden až dva. A mám 30, tak. Takže můžu jít kouzlit. A hotovo. Takže tímto prohlašuji farmu za postavenou. Dám ji k dispozici široké serverové veřejnosti, když oni každý už asi mají nějakou lepší, uvidíme. No a to by bylo pro dnešek vše. Plány na příště pravděpodobně si mimo kameru už si nakouzlím nástroje. Tady díky této farmě budu tu postávat a sbírat XPčka a kouzlit. A příště možná kompaktní farmu na krávy, abych neměl takovou velkou farmu, ale udělám si automatizovanou a malou. A pak už na výlety po okolí a prohlížení serveru a účast na nějakých společných projektech. Tak se mějte.